Vy jste se právě kamina. On strká ještě dva. Co si to dovoluje? Mohla je hrdina. Co na mě šaháš? Co na mě šaháš? Já na tebe zavolám, já na tebe zavolám, tak to bude. Za napadení to dovoluje. Běžte pryč, běžte pryč, to je moje, běžte pryč. Krvavá pápa, to je nová.